Takže hezké odpoledne z Lipníka nad Bečvou. Tak před chvílí tady bylo velmi, ale velmi silná bouřka a silné krupobytí. Ještě je vidět, ty krupy byly teda pořádně velké. Už to teda taje samozřejmě. Ale některé teda dosahovaly, to bude velikost centimetrový víc, možná i 2 cm kroupy, takže opravdu si zkontrolujte svůj majetek, zejména auta, kdo máte venku na parkovišti a tak dále. Mohlo dojít možná i k poškození majetku, že toto opravdu byla hodně silná bouřka. Když se podíváte, jako ty krupy, to je masakr. Jo, to tady bylo chvilku, to pár minut trvalo, jestli 5 minut zhruba, ale teda to valilo statečně a ještě to bouří. No, takže to je vidět tady, jak to tady načesalo hromady krup. No, takže opravdu, kdo parkujete venku automobily, tak si raději běžte zkontrolovat, jaký máte škody nebo něco, prostě toto asi mohlo i poškodit už lak minimálně. Je to fakt byly perdy jako stateční. Šílený. Ale dalo se to čekat, že to vedro bylo dusno, bylo strašný. Takže, dívejte se na tu hrůzu tady. No. Jako už to teda taje, no ale některé ty kroupy teda opravdu macky. Musíme zmonitorovat situaci tady po Lipníku, když tak se přihlásíme ještě. Takže momentálně tohle je na sídlišti zahradní. Před pánkem taková hromada krup tady. Jo, to je vidět. Veliké, velikánské kroupy. Tak škoda si bude hodně. Vejce. No. Taková velká laguna tady vznikla u blízkosti synagogy bývalé. No bude co uklízet. Ulice Bratrská v Lipníku nad Bečvou. Pěkný nepořádek všude. Listy hromady. No docela silná bouřka. Krátce po silné bouřce ulice Bratrská v Lipníku nad Bečvou. A tohle je zámecký park, to ještě pozůstatky krup. Takže tady to taky pěkně valilo. No, pěkně velká, to už prostálo něco, ale stále to vidět. Museli by některé minimálně 2 cm i více. No a jak jsme teď procházeli zámecký park, trochu se podívat, jestli tady nejsou nějaké škody. Nevíme to celé určitě, ale tady na té budově na zámku vypadají poškozené okna. Jakoby skla rozbitý, jestli to trefilo. Jako nedokážeme to potvrdit 100%, jestli to už bylo nebo nebylo před tou bouřkou, ale je docela možný, že to jsou důsledky bouřky. Pokud ano, tak to je mazec. Třeba by se mohli někdo z úřadu pak vyjádřit, jestli už tohle bylo nebo nebylo. Jo? Je to teda po té bouřce, teď co bylo před chvílou. A ještě i tady vypadá. Tady také to vypadá rozbité. A ještě to bylo na tom vzdálenějším okně, tam kde si to bylo vidět. Jo, tamhle vzadu ještě vypadá jedno okno. Podíváme se blíž. Jo, tady. Tam to také vypadá, že ty okenní tabulky dostali zabrat asi. To vypadá opravdu po tom krupobytí, ale netvrdíme to určitě, jo? Takže neberte to úplně do slovy, nemáme to jak uvěřit.
Takže tohle je na zahradní, urvalo tady celý stromek, mladý, no škoda ho. Tak to dáme bokem, snad to potom už někdo uklidí, no, zkusíme otáhnout. Takže to je zatím vše. Kdybyste měli nějaké fotky, videa nebo něco, tak dávejte do komentářů na Facebooku.